Zdravičko, dámy a pánové, skoro až mě zaráží, že Lukas je strůjcem těchto laboratoří. Přesto to není možné, jelikož kde by vzal takové finance a prostředky k takto rozsáhlému projektu. A pak mě to napadlo. Umbrella. Po všech těch letech si zrovna zde stvořila laboratoře. A to proč? Na to se snad brzy dozvíme. Nicméně to tady průbneme a okamžitě nějakým způsobem najdeme Lukase, jakož ten parchat nám před náma rozhodně nemůže zdrát věčně. Takže, tady je to, rozhodně nejde otevřít, to se otvírá z druhé strany, 100% je za těma dveřma, mně je to naprosto jasný, ale ta bouchačka je na něj 100% připravená, plně nabitá a jo, je připravená. Co to je? Nějaký žádný experimenty? Jo, ježišmarja, tyhle, to co to? A radši se ani nebudu dívat, tady těch věciček bude sakra hodně, vidíte to? To jsou zmetci. Jo, to jsou tady ty parchanti. Co? Dobrý, to jenom dělají zvuky tady ty parchanti, už jsem si chvilku říkal. By bylo celkem na hobby, co to je? Co to? A munice, já se rozhodně hodí, tak ale počka, co jsem tady hezkýho viděl? Něco hezkýho jsem tady musel vidět. Jo, jasně, to jsou ty parchanti, který zrovna v tuhle chvíli vidíme. Dvojité VM002, jasná páka. A nějaký komplo, nejspíš to tady nechal Lukas ve spěchu, kdo ví. A jo, jasně. Tady ještě doslova máme ty malinkatý zmrdy. Ty byly 1A, asi jo, no, vlastně, že to tady je 1Ačko. A jo, tady jsou ty obrovský parchanti, který na nás hnedka vycházeli a pak vybuchujou, jakmile je zabijete. A takový parchanti, a ty jsou klasický jedničky. Co to bylo jednička? Tady to bylo taky jednička? Ne, ty jsou dvojky, dobrý, už jsem si chvilku říkal. Tak to jo, tak aspoň, že tak, počkej. To je dekontaminační jednotka, já bych chtěl to tady trošku projít, jelikož tady ještě v dál byly další dveře. Schválně, jestli jsou průchozí nebo nejsou. Ježišmarja, tady je další průchozí, ale tak je to jo, no, nejdřív teda průbneme tady tu část. Když už tady jsem v tom byl, třeba sundáme tady ty parchanty v této místnosti. Koukám, že to je nefunkční záležitost. Ježišmarja, no jasně, že jo. Ježiš, kurva, ty parchanti jdou rovnou, jo? Jsem na vás připravený, pánové. Žádný problém v tom nevidím. Jsou? Jo, takhle. Ježišmarja, ty parchanti se dostala ještě stvořili znova. To jsou zmrdi, až na to, že... Ježišmarja, tady jsou ještě ty klasický zmetci. Já už si myslel, že to bude jednoduchý. Ale ono houby, ono to jednoduchý není. Takže ne, tady toho parchanta nemůžeme dát pěstí. Jelikož díky skurveně lepší ruce, máš mnohonásobně... Ne, jau. Už jsem si chvilku říkal, že mě trefí ten parchant. Tak ukáž hlavu. No vidíš, už to slova bez hlavy. Oni fakt chtěli vylíst ven? Jo, jasně, to byly ty experimenty na klasických lidech. A oni nejdřív, než chcípnuli, tak... to se stalo, až na to, že to byly normální doktory, ne? Doktoři klasickým způsobem. Koukám, že tady měli spoustu žrádla a takhle, takže experimenty ve největších možnostech, no jasně, že jo? A nic dalšího tady není, krom teda dalších nábojů, který jsem právě vystřílel. Zále, no tak, tady musí být něco víc. A aspoň ty životy, no vidíte, a jasně, nějaký dokumenty. Mia a Evelyn. Jo, to já ty dvě poznám nahned. To je naprosto dokonalý. A počkat. Tady je prakticky panenka Evelyn, když to tak vezmu, když tady hnedka vidím Miu. Teda předpokládám, že to je Mia a Evelyn. Tohle je strašně zvláštní. Proč je to na tomto místě? Proč je to tady? Není tady náhodou jako Evelyn jako stál, jako přímo? Ej, a tady jsou různé věcičky napsané. Kdyby náhodou, tak si to můžete přečíst. To je nejspíš pohledně těch experimentů a o lidech a takhle, to je sakra určitě dobrý, ale já to číst nebudu. Takže, mizíme dál, tam určitě bylo spoustu dalších věcí, které můžeme projít. Ale je dost zvláštní, že tady je Mia a Evelyn, ta jako fotografie jejich, což je dost dobře jako dosa blbý. Kruci, nějaký věcičky, takže očka, další věcičky, ale to nechci. A co pak tu hezkýho máme? Granáty, jasný, granát. Nějaká munice, vidíte, netka asi je všecko lepší, jo. Už to pr... Ne, to jako ne vůbec, kámo. To je zmrt, on si hraje na to, že je mrtvej, ale ve skutečnosti rozhodně mrtvej není. Zmrt? A k tomu hezky sluší. Zůstaň na zemi, zmrde. Nic dalšího tu není? Parchant jeden, já už jsem si chvilku fakt říkal, že mě lekne a on je fakt leknul. Ah, co to je?
Stíny? No jo, jo, že by Lukas byl na blízku. Jo, jo, ten Parchant bude jistě na velkým, velice velkém blízkosti. Ten Parchant si tady dělá své vlastní věcičky. Lukasy! Zdá se, že si nás absolutně nevšíma. Je mu to zdá se volné, ale tak jo. Klidně, ať si dělá všechno, co chce. My si mu rychle připomeneme. Jo, nahodíme elektřinu. Tady ty dveře nejde projít. Tak jo, nahodíme je. Hnedka si nás všimne. Jo, hnedka se mu to nelíbí, co? Jen se neboj, Lukasy, já už jsem tady. Lukas! Jen zdrhej, ty Parchante, před samotným osudem rozhodně neutečeš. Co? Jo, dobrý, už jsem se kouku říkal, že mě tady něco bude pronásledovat. Tak jo. To může projít? To asi projít jen tak nepůjde. Musíme jít dveřma. Tak jdeme. Co to je? Speciální dveře. Do prdele, ne. Co teď dělá do prdele sentrina? Skuduj nás, sentrina, jde to zničit? To asi nejde jen tak odstřelit, celkem smůla. No, nespíš to budeme muset prostě jednoduše jen tak projít. Tak, samozřejmě nechal tady nějaký určitý dokumenty. Co tady se dělá na tom notebooku? A to jsou ty karty. Mám pocit, že jeden z mých náhledáků měl ty karty přímo tam. Jelikož jsou velice zajímavý, jako jsou pěkný a proto se mi taky líbily, proto jsem je tam taky dal. A další, jasně, to jsou tyhle ty zajímavé záležitosti, granáty se rozhodně budu hodit a lockpick. Kde pak jsem viděl něco, čím můžeme otevřít něco s lockpickem? Já vám ani nevím, co tady můžu otevřít, co to je. Jo, takhle, jsou ty dveře, jasně, to je ta zkratka, já jsem věděl, že za těma dveřma bude Loten, že za nima bude Lukas. Ani kdo mi nevěřil, i když kdo ví. Tak, tady nic dalšího není teda krom tady toho dokumentu, který vypadá velice zajímavě. Aha, on je všechny zabil, ty, který tady fachali? Tak to vůbec, kámo. No, tak zdá se, že Lukas je ve velké přesile a on hlavně dokáže zabíjet spoustu cápků, takže v klidu. Tak, klíček nejspíš potřebovat už nebudeme, ten si pro jistotu nechám. A to je všechno, dobrá. Rychle to někde uložím, tady máme ještě to ukládadlo, aspoň že jsem tady rád, že tady něco aspoň takového mám. Já maximál, jo, tak to hodím tady. Žádný problém, když už jsem si spotřeboval maximální uložený prostor, že celkem štve, že to nedají na trošku větší. Tak jdem. Co dělal? Aha, to tady bylo jen tak, jo. Tohle je strašně divná věc, on to sem hodil jenom prostě protože, jasně, on neměl čas tam nadspat náboje a jen tak prostě pro efekt to sem nandal. Aby jsme ho nemohli rovnou pronásledovat, aby se museli zaběhnout a tam ty místnosti. Jak chytrý Parchant ten Lukas vůbec je? Kruci, no. We got your emails. We know you're funneling info to someone. That's none of your goddamn business, Chris. A lot of people out there want to know about our little AV. A lot of people. The friends, the connections know about this? They don't strike me as the forgiving type. That's my business. You let me worry about that. You're about to have your hands full. Ježišmarja. Parchant, jak si myslel. Jo. Jak jsem chtěl už tehdy říct, a to už jedno. Tohle smrdí boss fight. Believe it. It's over. No way. Just shut up and accept it, Lukas. Love that, wouldn't you? Oh boy. So this is what it feels like. We got a situation down here. Infection is at critical mass. Tell me something I don't know. Oh, I've got something for you. I'm fucking strong. You're going to need to proceed with caution. Extreme caution. Oh, well, that's different. Like it haven't been since we got here. No jo, skurvená finální verze samotného Lukase. You had to come in here
Ježišmarja, ty zmrde, já nevím jak vy, ale mě strašně připomíná prostě toho strašného parchanta, tehdy toho doktora z Resident Evil 2. Já nevím proč, prostě mi tak připomíná. Je to úplně stejný model, teda předpokládám, že to je stejný model, a jo. S jeho hlava mu celkem svítí, takže já vím, kam mu mám do prdele střílet. Aspoň jedna z těch dobrých věcí, hej, v klidu, kámo. Hlavně v klidu. Tady to hezký bude pěkně muset ustřílet, aby se tady zařval ty parchante a udržel, ježišmarja, tak on má ještě doslova tady tu fázi. Úplně stejně, jak říkám, Resident Evil 2. Jak je to v těch laboratořích, jak tam máte ten boss fight úplně proti stejnému animákovi. Kurva dráty, jak to, že Lukas je úplně stejný, to má úplně stejný genetický gen, nějaký telestu záležitost, prostě jo, dali úplně stejný vir, nebo já fakt nevím, co ta Evelyn s ním udělala, ale je úplně totálně stejný, jako prostě. Jak se kurce jmenoval ten doktor, já už fakt nevím. Já si to fakt nepamatuju, já nějakým způsobem to tam někde bylo, já už fakt nevím. Čekej, já musím zapálit. Tak, ježišmarja, ne, hlavně bych nechtěl, aby mi dal nějaký způsob instakill, protože tyhle ty parchanti rozhodně budou dávat určitě instakilly. A jo, jako třeba Mr. X, ten vždycky dělal svý vlastně experimenty, on hlavně nás pak naběhnul a udělal ten styl, že vlastně udělal, jo, vlastně, on vzal ty svoji pracku po zemi a pak vás probodil. To je. No to se ze mě dělá, prdě. On se, ne, kamaráde. Ne, můj filtr je v piči. V žádném případě, kámo, toho musíme okamžitě ustřílet, protože jiná možnost dá se není. Ustřel toho parchanta. On si to tady, jo, tak ten dává mega velký damage, dělej, Chrissy, hoď si tam rychle lékaríčku, nebo tady zařvem. Piči vole, on se ještě doslova s tím jak skurvenýma rukama kryjem. Ale už to nedokáže kryt moc, tohoto byl instakill stopro, kdyby náhodou jsem se tomu neuhnul. Tak cipni ty parchante, on se fakt kryje, on se 100% kryje, já už mám za koukou prdeli kyslí. Ten parchant mi kryje úplně všechno, tak cipni ty vole. No, ty nedokážeš zchcípnout, ten parchant doslova furt žije. Tak na, granát, všechno vole. Tady, zchcípni, kurva, já tě to, no vidíš, jaká je to lepší. No, ne, já, kurva, ten parchant, on je strašně mocný. Ono se to nezdá, ale dává obrovský pecky. Co to tady je? Jo, doplnění, dělej, doplňuj to. Kyslík, zadáčo, no, vlastně, aspoň že tak. Jsem si koukou říkal, co tohle stavicička je. Já, aspoň, že máme řádný kyslík zadáčo. Tak pojď. On bude flákat zase okolo sebe. Ježišmarja. Jede, nelíbí se mu to, že mu střílím do toho jeho srdce, nebo co to vlastně je, nějaký nádor. Předpokládám, že to je nádor nebo srdce, jedno z toho. Ne. Zase bude dávat svoje tentákly přímo dopředu. Počkej, já se musím schovat za tady tu hovadinu a hodit si tam rychle granáty. Jo. To měl být tady mnohem násilně lepší. Návole, granát, ten se ti, on skáče. Přesně jako doktor. Ty zmetku. Návole, ještě jeden. A ještě třetí. No. Granáty overpower. On fakt vypadá podobně, jako když to tak vezmete. Kurve, drát. Game over. Finally. Chris, the data transfer is almost complete. How do I stop it? You need to find a way to shut down the server. There may be some transformer relays you can. Okay, that worked. Gonna be some pissed computer techs up here, but. From your river. What's the sit rep? The facility is clear. Even the newer breeds have been neutralized. Then I'm out of here. Good. Think we did any good here? Not for them, unfortunately. But the mold is contained. Hopefully, they're Evie's last victims. Hopefully. Chris.
All right. I'm on my way. Naprostá dokonalost, dle mého názoru určitě. Herní čas 1 hodina 25 minut na normál i restartu, že zachcíplu jsem tady doslova 9krát, restarty prostě bezvadná věc. Mince se mohly sehnat lepší, ten stabilizátor jsem nikde nesehnal, to ještě celkem sere. A doslova jsem neměl ani všechny složky, krása, celkem smůla pro mě. Ok, a všechny ostatní věcičky. No dobrý. Vypadá to, že toto DLCčko, neboli Not a Hero, máme naprosto v pohodě sjetej. Takováhle pěkná záležitost. Jako opravdu jsem velice rád, že jsem se vlastně dostal k tady tomu DLCčku a hlavně před náma ještě je jedno DLCčko. Ono vlastně, jsou tady ještě dvě DLCčka, jako třeba Telesten, ale to není úplně podle mého názoru to ořechový. Jenže pak je tady ještě End of Zoe. Jo, ta záležitost bude dle mého názoru mnohonásobně lepší. A já se na to kurevsky těším. Jo, jelikož, jak jistě víte, no nevíte, vy to nemůžete vědět, já jsem právě tady End of Zoe nikdy nehrál. Pro mě to bude od novinka, jelikož asi právě dneska, kolikátýho je 9.9., tak tehdy jsem to já nakoupil jsem si tu hru. A Já ji musím zahrát. Já jsem si vždycky přemlouval, že když mám Resident Evil 7, že jsem vždycky dohrál hlavní dějovou linku, Not a Hero jsem hnedka zahrál, ale ještě nikdy jsem nehrál End of Zoe. To vypadá sakra hodně dobře, jelikož co se vím, tak tam hrajeme za bratra Jacka. Normálně Jacka, toho šílence. On ve skutečnosti šílenec nebyl, ale to udělal z něj až Evelyn, ale prostě... Víte, potkat další takového člověka je pro mě naprostá dokonalost a rozhodně chci taky zjistit, co se všechno stalo ze Zoe a tohleto, jelikož co víme, tak jsme, já jsem si vybral Miu, jako když jsem si vybral ten lék a všechno, ale co se stalo ze Zoe, to já absolutně netuším a nevím, protože vždycky jsem si vybral Miu, nikdy jsem si nevybral Zoe, takže musíme to zjistit a podle toho, jak vypadá, no, nevypadá docela dost zvláštně, jako kdyby byla v polovičním rozkladu nebo něco ten způsob a jak ji zachráníme, jestli vůbec ji zachráníme. Já se na to kurevsky těším, hnedka samozřejmě, jakmile jsme teď dokončili tato DLCčko, tak hnedka započneme tamto DLCčko, neboli End of Zoe a to bude mega dobrý. Nicméně, to bude vše pro dnešní epizodu. V pravém horním rohu můžete nalézt odkaz na tlačítko playlist, kam postupně a pravidelně přidávám epizody. Mezitím, pokud se vám tato část líbila, nezapomeňte na like a komentář, jelikož velice potěší a uvidíme se příště. Tak čus.